Tak ahoj lidi, zdravím vás konečně z rybářského slibovaného videa. Pojď čiči ven. Jsme tentokrát na Nechranicích. Jsme na severní straně, je to chata u Dlouhána. Je to vlastně hned u Nechranic. Já vám to tady natočím, jak to vypadá pomaličku. Je to docela pěkná chata, jako vevnitř docela luxus, prostě všechno, internet, televize, podlahy, všechno nový. Je tady i jakoby taková miniklec pro mazlíčky, takže jsem samozřejmě vzal kočičáka sebou. Ten je tady, ten se teda aklimatizuje, protože jsme přijeli dneska, takže je z toho vyukaný, ale on si zvykne, bude dobrý. Zítra ho pustím na výlet. No jinak jako pučou se tady motory a všechno, jako i ta cena je, podívejte se na internet, chata u Dlouhána, Nechranice. Jsou tady dva apartmány, jo, plně vybavený ze všem všudy. Jsou tady dvě lodě, pro každý apartmán vlastně jedna loď. No a vypadá to tady docela dobře, no. Koukali jsme, měřili jsme hloubku, dojeli jsme nějakých 7-8 metrů, jenom tady kousek je tady taková bojka, takže něco jsme zakrmili, jsme tady první den. Takže vlastně to jenom mapujeme a jinak říkám ty dva apartmány, no je tady klimatizace, v každém pokoji je fukar, jo, takže všechno funguje, cena je v elektrice. I ta cena, když se podíváte, tak po rozpočtu na ty lidi, na ten apartmán je jakoby úplně nicotná oproti tomu, jaký to je. Jo, máte tady prostě pro děti, je tady pro děti prostě taková terasa, jsou tady houpačky, já nevím, je tam trampolína, venkovní sprcha, jo. Jo, je tady pingpongáč. Já vám ukážu i ten vnitřek. No, je tady akvárko, to je teda prázdný a takhle to vypadá uvnitř. Tady je tady všechno nový, no. Koupelna je to kompletně zrekonstruovaný. Tady vám ukážu apartmán, jak vypadá. No a jsou tady zatáhovací hralety, prostě. Je tady klimatizace, všechno je fakt nový, no. Tak tím vás nebudu nudit na začátek. Je tady myčka, všechno, co si člověk může přát. Jo, to je vlastně jeden ten apartmán, pak ještě nahoře má samostatný vchod. A tady je obrovská televize, Wi-Fi a všechno tady je, no. Tak já se teďka vemu ven. A tady je taková terasa. Tady je teráska. Je tady udírna, všechno. Fakt to, jsou tady nějaký jahody a víno tady roste. A tohle je vlastně výhled z té terásky, co vidíte. Přímo z kuchyně. Což je super. Ryby tady skáčou, že jsou slyšet až sem. A docela to tady i loví, ještě jsme nechytali, takže jenom jsme zakrmili a jsem tady vlastně s dědou a s našima známejma. A tady je nádherná teráska pro děti, je tady lukostřelba, houpačka, nebo takhle víc houpaček. Jsou tady vlastně šipky, je tady všechno v ohniště. Dole je docela pěkná pláž, i když je teda plný stav teďka, takže to máme až nahoře a loď už máme připravenou. Je tady vlastně taková ve prostřed skutku k vodě je takový malý plácek se stříškou, s umyvadlem a na filetování, takže aby člověk nemusel běhat až nahoru. No jinak takhle vypadá. Tady je naše parta. No, teráska. A je tady udírna, prostě zázemí veškerý a taková rybářská chata, nejtuněnější. No, tady je udírnička, takže my teďka si dáme pivo nějaký a já za chvíli půjdu nahodit a prostě na to podívat a připravím si věci na vláčku a tohle a už se vám přihlásím s dalším videem u vody, no a jsem vám to tady chtěl takhle ukázat, říkám chata u Dlouhána. Vypadá to tady docela pěkně. Za ty peníze je to super, no. Takže pan majitel je velice přívětivý, jak nechal nám tady klíče někde dál, takže jsme si jenom vyzvedli a je to tady pěkný, takže začínáme s rybama. Se zatím mějte a uvidíme, jestli něco chytne. Další video bude od vody přímo. Tak se mějte, čau. Tady máš ty vole místa, kamaráde. No a oni bojujou. To je takové, jako jsem chytil já, no. Stejnej.
Včera. Já myslel, že má 80 a... Je tam? No. Je tam kapřík. Je tam kapříček, lidi. Včera jsem taky vytáhl podobného, ale v 11 večer a bohužel jsem to neměl moc připravený, takže jsem vám to nenatočil. A dneska se snad něco povede, no. Já se chytal asi třetí kapřík a chvíla pršelo teda jako kráva. Se mějte, já to jdu nahodit a uvidíme za chvilku. Začal foukat docela vítr. Je tam jízda, tam kapr. Tam kapřík, ten se snad nevypne. Fuj. Zase se vypnul. Nechápu, jak je to možný, do prdele. Já jsem teda se přestěhoval, no mi to začne brát a dva vypnu, jo. Třeba mi to utrh. To mě prostě prasknul vlasec, vole, já nevím. Přitom tady je dobrý, nekroutí se nic. Ach jo, no nic, no, jdu převazovat. Hezká jízda, ale... jsem jim bohužel navázat, ty vole. Moc těžký, když tam mám 60 gramový, ty vole. Já tam dám tohle, vole. To tohle taky ufikne, to má ostrý hrany. Na to je plast, tak snad ne. Ach jo. Když si udělá záběry, takhle se vypnou. Paráda, to mě baví, no. A je tam jízda, jo, při jim přenosu, sledujte to, kapr. Je tam kapráda. Je tam kapráda, tak se to natáčí, to dám trošku dopředu. Ale já pouštím teda všechny, já jsem si nevzal žádnýho. Jo, kapra nechci, já si ještě chytím pstruha nebo něco, takže... Vypnul se, je v prček. No jo, tam máš dobrý místo, bro, proto tam házím. Doleva teda, já to házím jako víc doleva, ale vypnul se, hele. Vypnul se a je tam druhý, jo, sleduj. Jízda, jízda, jízda. A to je zase mrňous. Hodně dva pruty najednou, no. Je paráda. No ale to je, to jsou mini kapříci, to je prostě do těch 50, no.
Tady ho vyhákneme. Fišáka. Myslím, že tady je tolik malých kaprů a větší se nesplete. To je zajímavý. Perem to tam, ať vám ukážu, jak to tady lítá, no ale vidíte, byl jsem o 10 metrů dál a jiný krmení a skoro jsem se nechytal 5 dní, takže jako... Tak, tak. To je jediná možnost, jak něco chytit. Ale hele, já si nemyslím, že to je jenom tím, ale já si myslím, že to je i tím šrotem, jaký máš namíchaný. To je možné, abych to tam hodil dva pruty a hned byly ty dvě jízdy. Předtím to tam sedělo, ani se to nehlo. No, ale používám ten jeho krmelec, jo? Ten růž, jo, to je, nevím kde. Vočku, to, co myslíš? To není můj. To tady asi bylo už. Tam lidi. Jízda krám, musím se dát kamenu na hlomu. No, je druhý prut jsem vydal utržený, nevím jak je to možný, prostě chyba tam nic. Krmítko. Krmítko fuč, všechno fuč. A šel jsem to navázat tam nahoru, samozřejmě kapra, že jo, hned. Teda to byla jízda pěkná, ale větší nebude než tam ty, to prostě zase mi jako ani nebudu moc rád, protože budu muset ještě nahoru pro koloty, pro čelovku.
Je, to netrvalo dlouho, no, jsem to nahodil. Mám v mrazáku syvena, takže... No to je jasné. Fíček, ale ty jízdy přes brzdu teda ty jsou, a ty jsou malý kapříci, jo. Kolik může mít? No, 40 max. Mám 40, no. Tak pojď, tě můžu pustit, chlapče. Pojď sem ke mně, pojď. Jinak jsou takový, jsou tady i takový černý kapříci. Úplně fakt černý. Jsme tady chytli i před těmi dvouma rokama. Doufám, že mu se propijám. Tak pojď, ho nemazej. Takže tak, no. To musím se nahodit. Klasicky. Jednu kukuřičku na špicu. A 20 celý krmítko, nebo možná ještě víc. A další krmítko už nemám, takže uchytá si bez krmítka. No. Možná, že bych teda osud tak dál. Vytáhl jsem doma překouslý prut utržený. Takže bych to možná měl dát tu rybičku. Třeba. Toč tak, tamhle kolega se zakotvil. Musím to... Nevím, prostě ty condáti. Já už jim nevěřím. Tady na té straně ne. Tomu místu, co jsem tady objevil poprvé, tomu možná jo, protože jsem tomu dal jistý průzkum. Ale tady to... To ne, teda Flíček, jak tam čeká u věcí. Ježkoli, fišák. Kdo mi to tou trty jeden fefíčku velký, ten fefíček. Pojď se, veď, aby ho nechytil. Večka, fefíček. Interfefíček. To bude muset vystřihnout. Pam. A krmítko já ne. Jede ta výzda. Kapříček. Nevím, jak to bude vidět, no. Musím pro čelovku, pro baterku ještě. Pojď sem, pojď Fili, pojď sem, pojď se vidět Fili. Pojď sem ke mně.
Pojď Filip, pojď. Pojď se podívat, pojď sem čiči, pojď, pojď sem, pojď čiči. Pojď sem hodem, pojď. Pojď Filip, pojď, čiči, čiči. Pojď sem, Filip. Pojď sem čiči, no pojď. Pojď sem, pojď čiči, hele. Pojď sem čiči. Čiči, pojď. Mě ty kapříčka. Jezdce přes brzdu. Fantastickýho. Mírovej, ale není to žádný velký obr. Ale aspoň něco. Pojď, budu se pocáká boty teda a brýle a kameru. Pojď sem, pojď. Podběrák hodá, nebude to zbytečný. On si takhle zabojuje a... Pojď Filip, pojď se podívat na kapříčka. Dobře, máme. No tak, uklidně se Filičku. To otěrám těm babišům na panev. To je pěkný hátr. Trošku větší než tam. Pojď sem, čiči, pojď, Filip, pojď sem. Filiček. Teda Rozáku, ona se jmenuje Rozánka, ale já jí říkám Rozáka. A tam mám svýho Felíčka, takže tady mám dva kočičáky, jednoho pučenýho. Já mi, co jsi na mě namazal teďka? On se hladit, on se říkat, no je, kočák. To je hodně kočička, vej. Přivolej mi kapříky. Přivolej, a oni začnou vejt, že ještě chytím dneska něco, no. Jo, velkýho bych to třeba chytit. Protože ten se nás tady rozdrtil, tam co má proti úplně vlevo. Tak ty nás jako deklasoval těžce. A přitom jako s dědou chytají vedle sebe házy, jsou to tam prostě metr od toho. Rozárka si čí na Filíčka, to se mi nelíbí. Co já vím, že jsi hodná Rozárko, že to je tvoje tady, ale Filíček je hodný a nic s tím nedělá. A včera tady byl nějaký ještě třetí kocour a ten se s Filíčkem popral, že jo, samozřejmě. Slyšel jsem to až tady od Sajta nahoře, já nevím, to je tyhle docela velká vzdálenost a ještě za kopcem, nebo prostě na kopci za Ksový má to a byli slyšet jak hřvou a měl pak takovou krvavou sklenku na frňáku. Stal, veď? Hele, jde hledat Rozárku, pej kam šla Rozárka. Všiť. Ten cink tam bude určitě oběšený, 2% baterky. To vyměním a mám tři nabitý, pocit tady nejsou, tak abych je nenatáčel a nevěděl, jestli to nebude nepříjemný. No, jako natočil bych vám, já nevím, asi 50-tníky, 57 největší, kolem 60 byl Amur 61 a ten teda se spletl jenom jeden. No, ale aspoň něco, no. Myslím, jestli ten policajt je na tu dálku vidět, ten cejn tam prostě je chudák. Tak já jdu vyměnit baterku, zapnu kameru a jdu vyndat. To je cejn, to není kapra. Musím hlavně lídat pivo tady ještě, aby tam nelítily vosy. Můžu přiklopit ničím. Plifí nic prostě. A je tam závěr. Je tam závěr. A máme tam kopříky lepšího. Tak toho zkusíme přizvednout a doufám, že teda se nevypne, no. No, ale ten docela táhne, jako. Má tam kapříčka. Zvědět, jak to bude vypadat potom ty záběry. Světlo svítí proti mně.
Mě tady trvají ty malý kapříci, než je vytáhnete. Ale chci rvá, aby se nevypnul. Vám ho můžu ukázat a může mi podsákat brejle a kameru. A tak já si to můžu umýt tady nahoru, takže to je dobrý. No, tak jako pěkný kapřík. Bo je možná jeden z těch větších trošku, no. Já jsem včera i zlomil prut, protože jsem to nahodil daleko a měl jsem právě hned dvě jízdy, takže co myslíte, že jsem chtěl pak dělat? Házel taky ještě daleko a ten druhý náhod ten jeden prut nevydržel. No. Podběrák tady mám. A jestli bude potřeba, uvidím tady, jak je velký. Potřeba chytit největšího kapra, abych aspoň teda měl největšího a neměl jsem jich teda hodně, ale měl největšího aspoň. Když jako mě o to nejde, jo, jako, ale teď jsem si zachytal dneska taky, včera taky jsem něco chytil, takže nějaký jízdičky byly. A kam jede tenhle sem? A to Amura, kdyby chytil nějakého pěkného, a tohle asi nebude. Tady i z vody, tady ho líp vyháknu. Co snažím vždycky dělat. No a tenhle bojuje, tomu se nechce. Tomu se nechce, ten zabojoval. Boje pěkně, doufám, že ty vole vydrží ten vlasec. No a to je, doufám, že ho vidíte. Já myslím, že jo, že bude vidět. Že to pak hybnu s kamerou. No co a bojuje, no a to jsou kapříci prostě do 50 a nikdy ani to ne. No to podívejte se, jaký to je kapřík, jo. Maličké to zvířátko, o, necháme ho trošku ještě projet. Šupináče krásný, čistěnkej. No, pojď sem, pojď, já mi nebudu dávat do podběráku. Tak tady šikovně vyhákneme opatrně a... No, pojď, už musíš být unavený. A natočím takhle hlavu, doufám, že ho to natáčí, já myslím, že by mělo. Ona se teďka právě pocáká. Takže jo, takhle... Takhle ten... A to snad budu muset zípám, jako. To víš, jo. A montáme na baťu, takže... No nic, tak chvíličku. Když musíte jít, kde mám baťoch? A se odnesáme nahoru. No, mini kapřík, no. A se takhle od toho a dojdu tam na dálku. Címa mi nezbyde prostě. Ty musím někde přicvaklý pám. Tady. Doufám, že mi nenalezou vosy do piva. Tak to se mi nestalo ještě za celý týden, že by to měl tak zažraný, že musel vzít pám. Asi velký hlad, chlapec. Tak pojď. Pojď, teď to máš za sebou, pojď. Opříčku náš. Kde pak ten háček máš, ale? No, ten na pám. No tak chvíličku, nech to, to má přímo v tom tvrdém koutku. Ty vám naště. Tak, a je svobodný. Šup. Jak maza. Tady máme kočičku Zuzánku. Rybářskou kočičku. Že je na nechranicích v superchatě. A tady máme Felíčka, mého Fefíčka. O, máš ty nové patičky, do pátka. No ale je tu Felíček, on běhá venku. A neutekl. No, mají tady klícku pro zvířátka. Když máte vychovanou kočičku, tak můžete mít i vevnitř kočičku. Kata udlouhána. Kdyby se moc netočil, takže... Bohužel. Nebylo na to tolik času. No jo, no.
Koukejte lidi na něj, na mazáka. Už to tady oběh a už běhá po pláži u vody. Pak vrzíčák, no on zpívá, ono, co být sám vrzíček. No jo. Teda žádnej sandát, dneska máme políčino. Sandošku. Ale jede to. A už ho rve. Outtime malý kapříci, jeden Amur 60 se povede, no ale to nejde natáčet, to fouká takový vítr, já nevím vůbec, co by bylo slyšet. Takže když se mi něco povede, nějaký hezký sandák, to zkusím natočit, ale mě nemá kdo svítit. Nejsem na to připraven ještě, na pořádný rybářský věci. Kočičák mizí. Ať to dobrá chata, no, ryby se nějaký nachytaly, menší sice, ale je to paráda. Je tady ta bouda na zvířata, takže no, uvidím vám něco natočím, jestli se mi povede ten sandátek, no už tam mám rybičky, takže na kapranská si prdím, protože nevím, chci to vyzkoušet jednu noc a uvidíme, snad ten zvuk bude OK, no. Nějak to do budoucna vymyslíme a musím se na to lépe připravit, na to natáčení. Stativ mu přišel prostě bez takového držáku, jenom nevím, půlka věcí a no, sám se hlásím potom. No, je tady hezky, no. Tak se zatím mějte. Čau, čau. Tam máme oběšený ocejna pravděpodobně. To je jasnej. Jasnej cejňáček. Tady kapří. Tady ty kapří bojou, ty mají 50 a bojou jak normálně 70, jo. Co je skvělý, že jich je tady teda mraky, ale když jsem tady byl před dvouma rokama, tak jsem si teda zachytal o hodně líp. No to jsme byli na druhé straně a to jsem musel prostě chytat na jeden prut ty kapry přes den, protože to prostě nešlo. Ale samý mrňat a největší 60, no a Švíček řve tamhle. Chce, aby šel za ním asi. No mi to zamotal cejnek. Tak pojď cejnku, tě vyndáme tě. Jestli to rozmotáme. No jen se nečerti. Ty vole. Zabojoval ještě, ale my se uvidíte, no cejnek. No. Šup. Tak pojď. To mám zamotaný samozřejmě. Tak. Co tam napreme, já nevím, co je vidět teďka. Zkusím tu kameru natočit, já mám mokrý ruce, ono to prostě není prdel. Takže chytám na foukačku, no a svírám, tam mám různý rohlíkový bojlí. Zkoušel jsem i normální klasický bojlí, ale kucí chytají na bonduelku a funguje jim to, no. Takže je možná pravda, že zkusím teďka chvíli kopírovat, ale tady ty malý kapři, co najdou, to sežerou, jako jo. Ale ty jízdy teda jsou od nich pěkný, no. Tak,
Stavíme náboj. On se povede kapřík nějaký. No, byla by se nám to nepřehodilo přes špičku, to by nebylo ono. Jinak, kdo se bojí venčit kočičáky, jo? Tak první den jsem nechal zavřený, ale od druhého dne běhá venku a nikam neutek. Musí být na to vhodný to místo, no tady nejezdí žádný auta a to, takže žádný psy tady neběhají moc. A... že já když teda jak beru mé kočičáka na ryby, na houby a všechno. Připravíme, snad bude jízda. Mě voskuje ruce, tak já tu kameru trošku dám dolů, snad nebude. Já myslím, že záběr je dobrý teďka, no to nechám. Jsem to odharoval, mám to na hlavě, no. A nechránit se, to je paráda, no, Orlík nechránit se, Lipnotejnes, všechny ty velké přehrady jsou, to jsou srdcové záležitosti, no, to je prostě, pro mě je to jako asi lepší než dovolená u moře, když to tak jako vemu, to je taky pěkný, záleží kde asi, ale... Tak a máme tady kočičáka, Felíčka, Víčka, vyvenčit, veď. No, už nám málem utekl, ale vrátil se. Vlezl do křoví, jsem jej nemohl chytit, veď. Ale koukej, hefíčku, koukej. Filíčka dneska necháme puštěnýho, veď, asi. Co, Filí, chceš být puštěný? Jo. Oni tě zmydli jiný kočáci. Jdi do patarek, mě jdu. Pojď těma. Tam se mě ale nechce, tam se přišel kočák. Jo, no popíš se. Popínky, popínky, pochýřovité. Pojď těma, nemo náhle, koukej. Běžu. Jak běží kočičána. No jo. Je unavený asi Felíček. Je to unavená kočička. No, no je. To je šikovný kočák. Jo, běhá venku. Běhá. Paňa, no. Ať se boj. Nejde tam, to můžou být kočáci jiný. Řekl tady na mě jeden dobrý. Nejsou tam jiný kočáci už někde. Takže jsme je chytli. A písky. A jako kajáč. Se mu nechce běhat, už předtím běhal a je unavený. Tady druhý den a to on si ještě nezvykl. Ale vrátil se, veď, Felíček. Šikovný kočičák. Dneska to byl asi nejhorší den tady. Dneska to moc nebralo, já mám nulu. Přichytli asi 6 kaprů tady vedle mě. Mají lepší místo, no, jsem kousek vedle nich a házím toto. Včera mi přišlo asi 3 kapři. No ale candáti, ani záběr. Včera jsme ji zaváželi. Prostě jako, ať to je hodně rybiček a vůbec nechápu, jak je možný, že teda jsme neměli ani záběr třeba od malýho nebo něco, nic. Chcem dát prostě v čoudu. Jinak je tady hezky, no. A zítra jdeme domů, takže to uteklo strašně rychle, no. Od pondělí do pátku to prostě uteče, to je hrozný. A vyrazíme se na houby a půjdeme se podívat třeba k nám na ohři.
Kam tam to vůbec já neznám, takže... Co zkusíme u nás doma, no. Čiči. Kočičák je tady se mnou na pláži. Je to ještě jeden. To je kočička Zuzanka, ale ta někam... To někam od Zuzankovala. No jo, zítra se jede domů, no. Klidně bych tady vydržel díl, jako. Byl možná záběr teďka, až se to pade přes brzdu. To bylo skvělý. A máme tady, ale to asi nebude kapr. To nebude kapr, to bude cejn. Protože ty kapři tady s tím mažou, to jsou jízdy, to je šílený. Ale a druhý, že by... No, tyhle dáme něco masklo, lověj tady, no, dáme po tou vrbou. Příblaž se na ký chvíli zkoušela, nic moc, ale to zrovna... Tady to chce být prostě díl dní a věnovat se tomu dílu. No. A to budu muset přehodit, já vyměním baterku a dám vám sem kameru na mě a někam tady blíž. Naši kuci říká na jídlo a už se to moc nebaví, oni mají nachytáno, že jo, nevím, prostě tam, mě to tam nějak nebralo. Udělal jsem pro to všechno, zkoušel jsem všechno možný a jestli tady bylo ještě od minula víc nakrmíno, že se tady stahujou, ale mám to tam teďka asi, já nevím, 10-15 minut jsem se přestěhoval, jsem byl tady mezi těma loděma, jakoby, a jak vlastně tam jít v dálce vlastně lavor na směs do krmítka a... Tak tam ulákaj. Ale jsou schody nahoru, no je to pěkná chata jako. Když se člověk trefí do ryb, tak to musí být super, protože tady máte přímo v půlce schodů, to není vidět, ale je tam vlastně takový pracovní místo na filetování a prostě na zpracování ryb, což je super, je to jakoby dál od chaty a o, ten tam bude oběšený ten cejn. Když si mi káhnul, takže co jiná vám asi ukazovat nebudu, ale nevím, jestli o to lidi budeme se jako nachytám celý život, takže od cejna jedině do udírny. Ale kdyby brali jako tak ty záběry od nich se dají, no, když jsou pořádný lopaty, tak to jde. Dobrý, že se sem člověk může vzít psa nebo kočku a je tam na ní prostor. Když je vychovaná kočka, tak prý může i dovnitř, to je super. Já jsem dneska jsme mluvili tady s manželkou majitele, nebo pravděpodobně manželkou majitele. Takže je to paráda, no. Je to paráda za ty peníze. Mimo sezónu myslím, že ten jeden apartmán je pro 7 osob. Celkově jakoby dvě ložnice, ale je to luxusně vybavený, jo. Všechno nový, prostě indukční deska, tohle kompletně zrekonstruovaný zvenku zevnitř, no. A plus jsou ty zvířata, no, určitě si sem lidi můžou brát a je tam obrovská televize, jo. Všechno tam prostě je to plně vybavený, takže. Takže se na to podívejte, chata u Dlouhána, no. Na Nechranicích. No a tady máme kočičku Rozárku,